Každý musí pochopit, že našemu národu, který dík našim populačním zákonům roste početně daleko rychleji než ostatní národové, nestačí jeho dosavadní těsné hranice. A proto my jsme v právu, žádáme-li více místa, kde by se uživili otcové našich dětí. My jsme v právu, žádáme-li pro svůj lid více prostoru, širší hospodářský rámec, i kdybychom byli nuceni zmocnit se ho na účet národů slabších a upadajících. Jsme-li kdykoliv připraveni hodit na váhu dějin výchvět svého národa. Naši velkolepou armádu. Naše nádherné a statečné mládí, které už čeká jen na příležitost, aby na hrotech svých mečů přineslo svému národu nové, větší a širší hranice. Kriste, Pane Bože, smiluj se, Pane Bože. Mor je to, mor, žádný mor, malomocenství, bílá nemoc tomu říkají. To je trest od Pána Boha. To by byl divný Bůh, kdyby trestal chudáky. Ze začátku to máš na kůži, ale až ti to začne žrát uvnitř, jako mě začne... No a s lidí by už mnoho na světě. Proto musel přijít ten mor. Žádný mor. Přímo rubí z člověče z černá, ale přitom hlasí bílí jako křída. Pane Bože, smiluj. Hlaste na patologii číslo 10. Kriste Ježíši, smiluj se. Mlč, kdo to má pořád poslouchat? Prosím, račte. Prosím. Vidíte? Malá bílá skvrna někde na povrchu těla, chladná a naprosto necitlivá. Sestro, podejte mi jehlu.